Já jsem se hlavně nikdy ani moc jako nezajímal o čas, jakože jak jsem třeba nemusel hodně dlouho jako část života. Já jsem třeba neuměl potom ani měsíce za sebou, že jsem prostě byl jako, jo, tak jak tam jsou, vím, jako věřím, že je 12, ale já si to počítat nemusím, víš co, v pohodě. Fakt jak. Nazdar, brácho. Dobráško. Ahoj. Real. Další krásný den, další krásný podcast. Jako dneska je fakt hezký den. Dneska nádherně. To je super, to. To mám radost, že jsme nádherně. vyšli ven zrovna, když začne svítit sluníčko. Takže ještě udělám tohle, protože jsem si všiml, že vždycky na těch rýlech mám tam ten prožek kůže a vypadá to hrozně. To ti vadí? No co jo, takový jakože, víš co, nechceš mít jako Chceš ukazovat svoji kůži. tohle, takhle úplně. Máš dobrý lejtka, ty vole. No, děkuju. Máš úplně obří nohy, ty vole. No, tak já jsem vlastně celý život dělal něco s nohama, že jo, pořád. Vlastně nejdřív skateboarding, pak kendama, to pořád děláš taky ty polodřepy, to je docela, jako, to je docela šílenost. A teď běhám, no, takže jsem nikdy jako nedal odpočinek. To je dobrý, cením. Tak, Takže někdy jako, krása. to je dobrý, jakože dělat nějaký věci, které tak jako mimochodem narostou svaly vlastně, to je dobrý. No, To je nice. to je dobrý, no. Tak asi, nevím. Asi nebo ne, nevím. Co já vím o svalech. Svalech nevím nic. Já dneska jsme se bavili, to, jakože vlastně si umím představit, že jsem fakt jako nabouchaný. Jakože ne vyrýsovaný, ale fakt prostě jakoby jet na objem, žrát strašně moc, aby Fakt, takový jo. ten jako, ale jako ne moc, ale třeba 2 cm takhle jako se rozšířit, trošku jak Transformer, víš, jako trošku to roztáhnout, ty ramena, mě to přijde co. Myslím, jak tobě to sedí. Myslíš? Že k tobě to sedí víc než ke mně minimálně. Já nevím, no, jako minimálně jsem taky herbatej, ty vole. Jakoby Šmilař. druhá věc je postura, to je jako druhá věc, no. To vím, že o tom už jsme se bavili, Hmm. že to taky nemám úplně nejlepší, no. My oba máme docela kulatý záda, ty vole, takový. To mě Když si povídáme, takhle ostatní lidi si myslí, že kujeme pikle, víš? totálně, no. Ty vole, Co tady chceš? to úplně nenávidím. Občas vidím mýho tátu, tak prostě jdeme a on říká, narovnej se, ne. To je hrozný. To jenom já fakt mám chuť vypnout svýho tátu, když tohle udělá. To narovnej, ne, vole. Ještě taky tím, vole, co je, vole? Ty Já vole. to chápu, vole. Nechápeš to, ne? Jo. Že... To je fakt úplně, No, to to já bolí, se cítím no, tak to hrozně bolí. jako ponížený. Jak kdybych No. to já dělal schválně, ne? Že to je prostě moje, to jsem to nevybral, to jo. A on s tím jde nějak bojovat, ne? Jakože jako Nedám speciální, vole, jako Já jsem rozcvičky a pořád se protahovat každý jeden. Má chodit na rehabilitace, no, tam tě narovnají. Jo. No, tak nejsem Jo. gay, víš co. Můžu stěžovat radši celý život, že To je pravda, mám to je kulatý pravda. záda, no. Než ve mě to, no, chtěl bych mít taky. Dobrý. Zároveň, jak jsem seděl celý život, takže... Jo, jsi seděl vlastně v base, viď? No jo. Jsi znásilnil 13 letou holku. To jsi neměl dělat, no, podle mě, já nevím, ty vole. Jako bylo mi 12, víš co. Co máš dělat, víš co. Jo, vole, bylo ti 12 a 20 let k tomu přece. Ne, vole. Ne, dobře, tak ne, fajn, nepočítám. neznásilnil jsi žádnou 13 letou holku. Ale bych rád uvedl na pravou míru, že... Jsem si trošku ulítnul tady, jenom. Tak přátelé, komu se to nestalo. Jako hoď kamenem Hoď kamenem. ten, kdo... Jste to neudělal někdy. Tak jo, takže pedofílie to by bylo. Check. Tohle máme z krku. Můžu napít? No, jasný. Děkuju. Jako vím, že bych mohl, já možná si ty cviky ještě na záda pamatuju, ale když si máš vybrat mezi tím prostě zvedat činky jak největší retard, anebo dělat ty, cviky, ty nudný cviky na záda, tak budu zvedat radši úplně jak idiot, víš co. Bohužel, Můžeš no. nějak jako rozložit, že jo, nebo podle mě máš i nějaký jakoby silový cviky, co ti můžou jako rovnat záda, že jo. Já nevím, třeba bench to podle mě, bench ti podle mě musí rovnat záda. Rozhodně, bench úplně No, já ideální, nevím, bench úplně nejhorší na záda. jo. Já si Já přesně vím, já stavuju vůbec prsa, že jo. To je pak ještě úplně takhle. Úplně jezu, jsou Že rovný. si za 10 let řekl, aha, tak to nebylo dobré, promiň. Když to zkusí jako z druhé strany, že si tak ty záda budeš mít až tak kulatý, až budou rovný na druhé straně, že budeš mít v obráceně ruce, víš co. To je taktika, kterou jdu já. Já se obětuju pro lidstvo, abych... Výborný. Já dneska dobrý den, no. To je hezký. Dneska je to fakt hezký den. To je fakt osud, no. Celou Tam dobu běhá bylo úplně hnusně a zrovna jdeme na podcast ven a vysvítne slunko. Bůh nám přeje, až na na toho týpka, co nás seřval, no teda. Jako jsem z toho taky ublížený trošku, Jo? jakože... Co se stalo? Řekni to našim divákům, co se stalo. Hele, vybral jsem úplně nádherný place s výhledem na Žižkovu věž. A byl to takový prostě malinkatý, jak bys to nazval, takový prostě balkon, jakoby, nebo, a bylo to prostě jakoby zavřený, tak já jsem byl jako, hele, to přelezeme, teď nikomu vadit nebudeme, vše tady mají zavřeno, to je úplně jedno, jenom se tam sedneme a natočíme strašně dobrý záběr na podcast. No a jsme se tam sedli, připravujeme a najednou nás někdo začal hulákat z okna.
Já jsem Byl ošklivej. vůbec. No, byl prostě docela nekompromisní, byl jako, on ještě zopakoval to slovo, co jsi řekl, že to jo, tam by tam byly takové informace a on, no, informace, vypadněte, vole. Já už dám šéfe. A byl úplně Vypadněte, nebo pozvám policii. jo, pozvám policajta. Já už volám policii. Kreténe, ty vole. Dobře, no, jsi vyhrál. Bez taky nezaměstnaný, víš co, sedí doma prostě. Je zajímavý, jak ty jsi to interpretoval, no. Ty si myslíš, že to je prostě bába, co čumí z okna a No jenom jako čeká. automaticky, to bylo jako první. Zajímavý. Jako takhle, já tohle někde vidět, tak si řeknu, hele, jdeme do toho, vole, kluci tady si něco natočí, asi tam nemají co zničit, tady do hajzlu. Je to jenom nějaký jakoby zakázaný kousek jakoby betonu, co tam je, jakože jsme Jako nebylo tam nic cený, byla tam nějaká pochcená lavička, no tak. A jedna plechovka Fanty, kterou jsem uklidil ještě, nemá to za co. Jo. Není zač, on tady uklízím. A týpek bude ty vole volat policajty, kámo, to mě úplně nasralo. A fakt jakoby cítím v sobě, že tam mám takovýho toho rebela, co by hrozně chtěl být fakt takový ten fakán. A řvát na něho, tak zavolej, vole, ty co uděláš, vole, a úplně ho prostě, víš, by přijeli policajti, jo, tak jdeme, pardon. Pardon, to nechtěli, nevolejte mámě hlavně. Yeah. To je zajímavé, já jsem si to interpretoval tak, že týpek má s tím prostě před nějaká hospoda, že nebo něco takového. Že si byl z baráku, normálně, já to vím, byla dobrý. bába klasická, vole. Moje interpretace toho je, že týpek prostě je nějaký provozák té hospody, bydlí tam a prostě si představu, že dobrý, tak my jsme slušní kluci, který prostě jenom se snaží dělat svůj podcast. Ale myslím si, že jsou neslušní lidi, kteří tam sedí, ne aby dělali podcast, ale aby dělali nějakou neplechu. No, Takže já si myslím, že to někdo to musí hlídat, protože jinak by to tam bylo prostě úplně plný injekčních stříkaček. Fair. Protože lidi si dávají. Jo, jakože tvůj názor je rozhodně dospělejší, no, taky. Jsem si to a třeba tomu byla bába, co čumí z okna, víš co, no. No. A jo, jako i kdyby, tak hlavně jakoby, já bych měl být ten, že je dobrý, kašlat na to, teď je to jedno, je to zbytečný. No, selhal jsem, v tomhletom božím testu jsem selhal. Já jsem mu rozbil okno, že jo. To je, jsem... Poškrábal auto nějaký náhodný, že jo, jeho. právě, úplně doufám, že bude. Protože jsem vzal všechny z ulice a on vyjel na kole. Fuck. Sakra, zase mě dostal. Dvakrát za den. Ne, ale jo, hele, jakože občas jsem moc jako útočnej asi, moc trošku občas seš a takový jako ublížený hodně a pak mě to štve dlouho. Myslím si, že jednou se jako poperem kvůli tomu s někým. Snad ne. Jak jsme byli v té tramvaji. No, to bylo fakt, my jsme byli v tramvaji. A to byly vtípky, to jako tam nebyla vůbec žádná záž, to bylo jenom jako Já vím, no, ale jakoby vysvětluj to týpkovi, až ti bude kopat do hlavy na chodníku, víš co. Vysvětluj mu to. Jako může to zvrhnout, no. A co jsem já už ani nevím, co jsem, tam nějak něco... Vy jste jeli tramvaj s Martinem ještě, aby tam nějaký dva sígři, jako byli mladší než my, dobrý. No. Takový ty klasický černý nafouklý bundy, týpci, a něco dělali. A něco bylo jako haha, ty jsi byl jako haha, a my se nás úplně podívali a my byli jako, ty jsi škreten. Jo, já jsem imitoval ten smích, no, já jsem hrozně dobrou náladu, takovou jako jo, ha. Goofy, no. Tu goofy náladu, přesně tak, jak jsem imitoval ten smích a ne to stichlo, já jsem se tam podíval a oni oba dva na mě jenom. To bylo dobré. OK, nekoukej se tam. Já jsem typkom byl třeba 9, ale vypadali, že se prali víckrát než jo, to rozhodně. Podle mě teď už to je jedno, jakoby 17letý týpek, který dělá chvíli MMA, jak by mi úplně nakopal zadek, úplně tak šíleným způsobem. 100%. Holka, co chodí občas někam. Co chytal motýly, tak. To už podle mě lidi nedělají to, že by chytali motýly. To už podle mě vyšlo z mody trošku. Jsem viděl v tom filmu Frankenstein, že tam chytali, že tam šli motýly. Ty vole. A mi tam přijel takovou tu síťku, že jak ze SpongeBoba. Strašně dlouho jsem nikoho neviděl. Zároveň jsme tady v Praze, tak jsou asi tak 2 motýly, takže... Tady to asi úplně nebude, no. Nějaký ten. A myslím, že to je dobrý. To dlouho jsem neviděl nějaký motýl. Já si říkám, jakoby, najednou se to musí být hezky, na druhou stranu. Tady je bordel, ty tady člověk ani podcast dělat nemůže, ty vole. Praha smradlavá. Že máš... Dobrý, tak ty toho motýla chytneš a pak ho zabiješ a dáš si ho domů. To mi přijde takový... A to se dělá reálně? Myslím, že jo, no, tak co, motýla chytneš, koukneš na něj a pak ho spustíš? Já si myslím, že tak jako čudla, že ji hodí zpátky do vody. Je to možný, jaký jo, asi, no. Čudla. Skvělý, to je dobrý, no. Čudla. Co jsem ještě říkal za slovo, že je dobrý? Kabrňák. Kabrňák, to je dobrý, no. Super. Jsem rád, že se držíme jednoho tématu dneska, že nejsme jako roztěkaný. To ano, to je dobrý. Jsme šli mluvit o tom, že by tě zmlátil jsme asi tady kluka, hned jsme u motýlů čudel. To je život lidičky, no, to je podcast. Tak, prostě. Ale do čeho se chci rád čemu bych se rád víc věnoval je ornitologie, mám fakt rád. OK. Ornitologie je fakt mega. Během covidu jsem si koupil prostě kapesní atlas ptáků a chodil jsem po Petříně a máš ještě aplikaci, že tam nahraješ ten zvuk,
ten zpěv toho ptáka. On to nejde. Oni to nejde, co to je, tak to jsem se Jo. naučil nějaký jako lehký základy. A teď je najžedu a vím, to je tohle. Přemýšlím, jestli to řeknu nebo ne. Co? A že máš rád ptáky, že to vlastně Já vím, no, to je, miluješ ptáky. to je na ornitologii to blbý, no. Tenhle ten, Jako tomu se nevěří. nehynoucí prostě joke od úplně každýho, jakože i tvůj vzdělaný Táta. doktor ti řekne, máte na ptáky, Máte co? rád Je ptáky, co? uchylel. Já vím, logika, že se má rád pták. Já bych se tenhle ornitolog, tak to nic. Tak jsem nás chtěl pozvat na jednu akci, ale partičku gay pokru. Pokru, vyhrajete pokru? Ne. Kdyby pokr. Kdyby pokr, to je výborný. Kdyby pokr. Kdyby pokr, jak to bylo vzniklo? My jsme hráli pokr, že jo? No a to je, že hraješ pokr A furt jsme říkali, no ono kdyby takhle, a No, jakože máš- z toho vzniklo kdyby pokr. že prostě zahodíš karty před flopem ještě a říkáš, ty vole, kdybych já nezahodil. Jo. A že by se pokr hrál takhle. Jo. Takže, ty vole, kdybych tam měl ty 2 S, jak mám pokr s S. A pak 2 S a říkáš, no tak si vyhrál, a yes. Milu kdyby pokr. Fakt dobrý. No. Každopádně, aby se drželi jednoho tématu. Ano. Tak nevím, kterýho, no, teda. Třeba špagety z Bowling. bowlingu. Tak povídejte tvoje téma. Špagety na bowlingu. No jako není to zase tak šílený příběh, každopádně. Ale včera jsem si dal špagety na bowlingu. To stačí podle mě, to je Už celý, to je to je celý příběh, celý no, to příběh. jako to skončilo. Špagety na bowlingu jsou tak specifická věc. Že mě bylo dneska jako ráno velice špatně. Hmm. Jakože velice špatně a byl jsem jako, co jsem včera jedl, a že jsem jako, no bumbonambo, to je v pohodě. A pak jsem došel až večer, tou chronologií, a večer jsem si řekl, no, měl jsem vlastně špagety na bowlingu. A prostě fakt není místo, jakože, bowling je místo, kde bys neměl hledat špagety. Podobně Stejně jak jako... do pizzerie nejdeš hrát bowling. Asi bych se divil, kdyby to byla To pizzerie a bowling, tak jsem jako... Jo, Ale tomuhle lidičky dobrý, nevěřím. ale nevěřím vám. Buď bude špatný bowling, nebo bude špatná pizza. Nemůže být dobrý v obojí. To je pravda, To to je si pravda, nemůže to je být pravda. dobrý obojí. No je to trošku jak opravdu, to jsem taky říkal, že jak když prostě jdeš na sapu a scháníš tam prostě chirurga, tak jakože dobrý možná tam seženeš, ale je to dobrý chirurg, když ho seženeš na sapě? Co tím chci říct, jakože Větnamci... No to ne, to jsem samozřejmě nechtěl říct nic, že jo, takovýho. A co tím chci říct, na to moc nechápu tenhle vtip. Já jsem to schoval až doteď, víš. Předtím, když to řekl poprvé, já byl jako, nechám ho bejt. V čem ještě to špatný? No tak já si myslím, že tam nebudou úplně jakoby dobrý chirurgové. Proč ne? Protože, já nevím, tak oni vždycky vidí jenom jako uprostřed toho, že jo. Dobře. Ne, já nevím kam. Nevím, jak se Nechápu. obhájit teď. Prostě Chápu. nevím, jako kdyby si Já scháněl vím, chirurga, já tak jsem- nejdeš na sapu, kámo. Já jsem tě jakože chtěl zahnat do slepý uličky. To se ti možná pravděpodobně povedlo. pro pobavení národa. Jsem jako ty špagety z bowlingu mě ty zahnal docela do temné uličky. Jak vypadaly? Já si představuji, že byly fakt mastný. Jakože byli dost mastný, no. Byli dost mastný a hlavně mě to jako by přinesl kamarád prostě, že on tam maká. Tak mi přinesl prostě špagety. A tam byl jenom jako sýr, jakože sýr nahoře, jakože fakt, jakože jsi neviděl špagetu vůbec. A já jsem to jako dloubnul a pak tam byly strašně mastný špagety. A jako byly dobrý, kámo. No to je ono, to je právě ten, Byli to je ten dobrý. trik. To je ten Byli trik dobrý. špaget z bowlingu, že oni jsou dobrý, no. No. Oni jsou dobrý. Ale mají prostě to je dost blízko jako drogám. Že to tak No. kopne. No, to je to tak super, že, ale jako nemám úplně pocit, že bych měl absiák a potřeboval to znova upřímně, jako to fakt těžce, ne? Počkej zítra, no. Špagety z zítra to bowlingu. A jako mě to přijde strašně vtipný, už jsem to sousloví. Mně přijde, představ si toho týpka, co tam dělá v restauraci na bowlingu a vaří tam. To není týpek, který mu věří, že ti udělá dobrý špagety. To týpek, co ti udělá dobrý řízek. Co ti hodí do friťáku na ten správný čas věc. Hranolky je dobrý. Hranolky z bowlingu jsou dobrý, podle mě. Ty bych si dal, ty jsou mnohem lepší než smekáče třeba. To zase v klidu, kámo, jakože... Takhle. Jako Hranolky v mekáči jsou fakt vyrovnaný. Občas máš fakt jo, to je, randály takhle, a no po to druhý jo, to je dostaneš Jak úplně jsme byli sežvejkaný, minule ty vole. po nepovedeném podcastu na Andělu, tak jsme šli do Mekáče. A tam byly nejlepší hranolky z Mekáče, co jsem kdy jako jedl, že byly fakt výborný, ale je pravda, že potom občas jdeš nikam, oni už chtěli takový ty lehce studený nebo solený a jako je pravda, že to je strašný jako ups and downs, no. Myslím si, že hranolky na bowlingu tě nesklamou, ty jsou vždycky stejný. Ty jsou vždycky stejný a vždycky dobrý. Dej ti dost kečup. Možná bych se nedivil, kdyby dokonce ti nedávali jako kečup do mističky a dali ti celou tu ne lahev, ale tu plastovou, víš co? Že ti nedají kečup jako do mističky a dají ti celou tu lahev toho kečupu. Jo, jako, takhle tu červenou... Není to Heinz kečup, je to prostě nějaký ani ne Clever kečup, nějaký mezi tím. Neznám ani Clever kečup. Clever je taká ta značka z Billy, úplně ty Jo, hranější věci. tohle, jo, vím. Jsou prostě jenom bílý ty. Bílá lahev plastová. A že teď mu dají jenom kečup, jakože a můžeš si jáhý kolik chceš.
Takhle si tady věříme na bowlingu, že ti dáme ketchup celý a seš. Je to tvoje. To věřím, že jo. No, Ale špagety, kámo, pak. špagety nedopadly vůbec dobře, no. Hmm. No jako záhada vyřešena, no, jakože to jídlo, co jsem měl předtím, ne, kecá, já jsem neměl bumurama, já jsem měl Indii. Indie, no. Takže on jako celý ten setup toho dne byl takový jako, chodil jsem fakt po hraně, jakože Trošku, no. fakt jsem balancoval na laně prostě nad propastí. Protože jako dát si trošku pochybnou Indii a pak jít jako na špagety z bowlingu, nevím, čím víc jsem tomu mohl nasadit korunu upřímně. Myslím si, že něčím víc už jako Ne, to je... Těžký je to, těžký. Možná, čemu bych věřil ještě méně než špagetám z bowlingu, jsou lazaně z bowlingu. I když ty už jsou spíš ohřívaný. Mám mě, jako lepší možná přirovnání a to je sushi z Alberta. Okay. Sushi z Alberta bych se asi taky jako bál. Jednou jsem ho tam viděl, někdy jsem se jako nekupoval takhle, ale sushi z Alberta mě fakt děsí trošku. Takhle, podle mě Albert je podobný jak Mekáč. Jsou Alberty, který fakt smrdí jako chcánkama. Třeba ten u Martina na tom, že jo, na Vinohradský. To je fakt nejhorší, to není nejhorší Albert, to je nejhorší obchod. To ani mi nepřijde. Tam to jako fakt smrdí. Fakt? Ale pak, když jak jsme hráli taštičky jednou na Florenci, tak to je luxus normálně. To je úplně pravda, palác. Tam je to čistý, tam máš, kámo, tam jdeš k ovoci a tam máš takový ty malý rozprašovače. Jo, to je ty vole, to je prostě, tam bych si dal sushi úplně, tam bych si sedl normálně. Tam bych si vzal tuhle židličku a bych tam seděl a byl bych si úplně v míru. Okay. Ale na Vinohradský, tady mají ani samoobslužný pokladny ještě, ty vole. To je pravda, no. To je takhle starý Albert, no. To je pravda. Takže, ale sushi z Bill bych fakt nevěřil. To už je jedna, podle mě. Já si myslel jako prostě sushi ze supermarketu. Z Lidlu bych si dal, kámo. Lidlu fakt věřím. Jo. Lidlu bych... Okay. Lidlu fakt jako věřím. To jsi taky Lidlovej, no. Ani nevím, jako v čem to tkví, ale když se na to podívám, tak vidím trošku jako Lidl. Tak říkám, jakoby červený fazole z Lidlu za 17 korun, ty mě živily poslední 2 roky. Já jsem přežíval drtivá většina mých živin pocházela z té plechovky za 17 korun. To je dobrý, kámo, protože v tom máš 30 gramů bílkovin, vlákninu, všechno co... 30 gramů bílkovin? No. To je hrozně málo, ne? Není? To je dost, to je jedna porce, že jo? Já se moc nevyznám jako v nutričních záležitostech. To potřebuješ, tak jaký míle měl bys mít, já nevím, třeba 80 gramů bílkovin, podle mě. Je vtipný, že já vždycky, když jako slyším třeba, nevím, 30 gramů, tak já se jako to představím podle trávy. Já se jako představím jedničku vlastně, jako, tak to je 30krát tolik, to je... Docela dost. Docela dost vlastně. To je vtipný, to bylo. Docela dost. Docela dost bílkovin, no. Jsem četl nedávno, že Žižkovská věž, dostala nějaké ocenění jakože za nejhorší stavbu nebo jako nejhnusnější stavbu Evropy. Což je docela tvrdý, jakože... To není tak hrozný, podle mě jsou horší stavby, no, bych řekl. Rozhodně, nebo nevím, jestli jako to vyhrála, nebo byla jako by třeba top 3, nebo no něco takovýho. Podle mě, jak se není zvyklý, tak asi dobrý, no. Já se to fakt líbí, jakože mi to přijde hrozně... No, taková dominanta, no. Jako OK, ty děti tam prostě jsou možná nějaký zvláštní. Jako, ale ne každý... tak ty nejsou k tomu, že jo? Ty tam byl až někdy potom. Jo. Až někdy hodně... No oni už tam jako dávali samozřejmě s těma dětma, že jo, jakoby aktuálně. To vím, že tam byly fotky s dětmi. Jakože to každý nemusí zkousnout, no. Jakože, nevím, jestli to někam vede, ale jsem... No. Ticho! Se tam nebude slyšet. Asi ne. Jo, no. Možná to bude ticho, jo. To tam asi slyšet bude, no. Nějak mi to nevadí, te vole, upřímně. Jsem si vlastně docela... Nikdy jsem tam nebyl nahoře, teda. Já jednou, no, jako malej. Jo? Jsem byl to první dítě. Já jsem říkal, že jsem byl na konkurzu. Jo, právě, já vím, ne. Na to moc malou hlavu. Dík mame, no. Dík mame! Jediná příležitost. Tam máme restauraci, že jo? Ano. Možná jíst. A prej taková jako divná trošku, taková jako plastová, umělá. Dokážeš si představit. Předražená, no. Špagety, vole, tam nemají pořádný. No, ani bowling tam nemají. Bowling tam nemají, ty vole. Tak si jak... jsi byl na turnaj na bowlingu, nebo? Jo, nakonec jsem nehrál. Vyhrál? Nakonec jsem nehrál. Nakonec jsi nehrál? Ne. Jsi špagety a pak byl ne, protože oni mě tam vlastně pozvali, protože tam hrajou ligu. Máš tam prostě od 7 až do 1. tam máš jako ligy. A oni jsem... Cože? Oni hrajou karou. 5. Což je jako žabí trošku. Ale to tak já neumím hrát, že jako já jsem dřív právě, jak jsem rok makal na bowlingu, že tam si prostě buď pracoval, nebo si hrál bowling, takže jsem byl fakt dobrý v bowlingu. A potom
potom jsem tam měl jednoho toho známýho a on jim jako někdo vypadnul minule, takže mě jako pozval, jestli bych mohl zaskočit za něj a zahrát prostě jako jeden den té ligy. Nice. Hrál jsem skoro nejlíp ty vole jako z nich, což mě docela jako by to překvapilo, že týpci tam jako fakt chodili trénovat a takhle. Takže mě pozvali po druhý, protože se bál, že nedorazí ten třetí týpek a on nakonec dorazil a mi se ani nechtěl hrát, tak jsem to... Tak si dal špagety a běžel jsem domů. A koukal jsi na ně, jak hrajou, nebo jsi šel domů? Moc už ani ne. Já jsem tam o tom kecal, protože já tam mám toho kamaráda ještě jednoho, tak jsem tam s ním chvilku kecal po hrozný době, co jsme se viděli. Ale už to moc necítím. Bowling? Jako celkově prostě. Ten bowling už mě fakt nebaví, tyjo, je to už takový, to vůbec, jako kuleční. Ale nevím, to už to prostě jako fakt hodíš tou kouli, vždycky to udělá trošku něco jiného, ale vždycky jakoby máš strašné kuželky. Jako ta variabilita tam není zase tak vysoká. Takhle vlastně můžeš ponížit třeba i kulečník, ale zároveň kulečník je fakt prostě wow, to je tak jakoby těch variací, co tam vlastně do jakých situací se dostáváš, jak to doháníš, jo, je to prostě nevím, přijeme to úplně jako 100% lepší. Za mě možná kulečník, nedáš? Uvidíme, jak to budeme stíhat, no, máme docela z práce ještě. No, fair, jako pravda. Musíme ještě udělat dost věcí, no. To je pravda, to je udělat asi 3 věci, ale si bych nejdřív udělal ty věci a pak šel na kulečník. No, samozřejmě, to jako rozhodně. Přemýšlím na hlas. Jo. No a za mě kulečník je asi taky pro mě je to asi z těch hospodských sportů mě to baví asi nejvíc, no. Já třeba mě fakt nebaví šipky, kam je to úplně štve, jakože to je... Šipky, jako když to, já nevím, je to tak nějak, vím co dělám a ne, to neznamená, že se vždycky trefím, ale baví mě to, jako, že se fakt trefíš, to jo. Ale když to neumíš, tak se moc jako nezahraješ. No. Mě jako hrozně štve, jak je to takový jako, že se jde hrozně rychle, zároveň pomalu, z toho mám pocit, jakože, že stojíš tu frontu. Tak když hraješ v 6 lidech, vole, tak to je na hovno, no. A třeba ve dvoje dobrý, no. Spočítáš, vezmeš si, když zase do té fronty koukáš, jak hraje, nevím, úplně hrozně záživná hra za mě. No jako když hraješ v 6, jak to není moc zábava, no. Tak kdyby vzala kulečky v 6, že jo. No. Kdybys prostě šouneš, nedáš a pak 20 minut čekáš. No, to je asi pravda, My většinou hrajeme ve 2, že jo, nebo ve 3, takže to je... To je co Littler vůbec, sleduješ pořád scénu. Jo, on vypadl, teď se hrál Premier League, vypadne ve čtvrtfinále, no. A prej, jo, on se říká, že to prej má jakoby na háku, no. Že on prostě jenom ty velký turné se prostě jako snaží. Okay. A tady to má prostě jako, kdybych se tady zaházet, víš co, dostanu za to, vole, 100 000 a jdu domů, že jo. Okay. A na mistrovství světa podle mě zase bude úplně neporazitelný, no. To je docela zajímavý. Nebo jak se namotivuješ, víš co, když si vyhrál mistrovství světa a pak jdeš nějaký náhodný, nebo ta Premier League je furt jako velká soutěž, ale není to prostě mistrovství světa, víš co, takže. No jasně. Myslím, že najít motivaci. To je to stejné, když hrajou, vole, prostě nevím, třeba Slavie hraje Ligu mistrů a hrajou jeden den, já nevím, s Barcelonou a druhý den jdou do Teplic. Jakoby jak se namotivuješ tady na ten zápas, víš co, když hraješ před 60 000 lidma a pak jdeš někam, kde je, vole, 13 lidí, víš co, takový. To je pravda, to je trošku těžký, to je pravda. Včera jsme právě s kámošem byli hrát kulečník a jemu to hrozně šlo a mi to hrozně nešlo. Já jsem si říkal, že bych nemohl být profesionální jako sportovec. Že na to vůbec nemám mentalitu. Taky to, že když tak seš ve finále mistrovství světa v snookeru, dejme tomu, a prohraješ první 3 framey a ty to nesmíš vzdát. Ty furt musíš každý frame hrát úplně. Furt tomu věřit, kámo, já jednou netrefím kouli a večer úplně konec. A už, no, a už. Jako O'Sullivan, že jo, jak to je mistr světa několikanásobný, že ve snookeru, že on taky, že tam hrál úplně skvěle a pak jako nedal takovej celkem jako jednoduchý, tak ale furt vyhrával jako blázen, že byl jako dobrý, já to sedu tady, jo, gratuluju, já šel na pryč, straně. No. Už takový jako až, to bych byl, no. Takový jako čurácký, no. No, že mi přijde, že to je prostě, že to je dobrý, tak ty můžeš být úplně skvělý v tom sportu, ale jak seš jako mentálně na tom, tak to taky hraje obrovskou roli. Jo, určitě, rozhodně. Já vím, že jako když jsem hrál florbal, jsem byl dobrý na tréninku. Přesně tam jsem si mohl dělat jako své věci, víš co dobrý, ale v zápase jsem byl úplně marný vždycky. Přesně jsem nedokázal, protože jak o něco šlo, tak jsem byl úplně jako... jsem prostě chcípáček malý, no. Malý chcípáček i háček, no. Co se nedá dělat, no. Nepík pepík. Nepík pepík, no, tyvo, to mi šlo, no. To je vtipný, já jsem úplně teď jsem nějak kecal s Martinem a došlo mi, že já jsem tyhle ty věci používal ještě než jsme se znali, že já jsem, úplně jak jsme hráli nějak ten kulečník a já jsem si vzpomněl, že jsem dřív používal Joe Náhodák. Joe Náhodák. A to bylo, že prostě jakoby nemíříš a tak jako tam dáš tu ruku s tím tágem a řekneš si, a tady by to šlo. A řekneš si to hrozně rychle, jako hned taky, jakž tak zamíříš pocitově, tak to prostě odpálíš a to je Joe Náhodák. To je Joe Náhodák, to je dobrý, ty vole. To je dost nice, no. To je dobrý, ty vole. Co sranda. Bych možná ještě řekl dokonce Joey Náhodák. Ne, to Joe Náhodák. Joey Náhodák se mi nelíbí, to musí být slyšet v tom, Joe Náhodák. Jo. Já vím, že máma mi vždycky říkala, nebo vždycky říkala, takže máma, když jsem byl malý, tak říkala Harry Bouchač. Že to byl prostě nějaký takový jak Schwarzenegger type, víš, to je prostě, jo. A nebo když byl někdo, chápe, týpek, a nebo týpek, co byl, víš, v Audině, úplně v obleku, tak máme nějaký Harry Bouchač, víš co.
To mi líbí, to je To vtipný. se mi líbí, to je Já myslím vždycky, že to je jedno slovo, že to je Harry Bouchač. Jo. Že to je nějaký jako Harry Bouchač. Ne, to je Harry, to je Harry, že jo? Harry Bouchač. To je super, to je super. Jako Harry Bouchač mi přijde docela dobrý. No. Takže myslím si, že bychom měli dělat něco tvořivého, aby se třeba jednou opravdu Joe náhodě a Harry Bouchač mohli Harry spojit. Bouchač, s Jimmy nějakým Protein, dílem, Jimmy Makrela, Nepík Pepík. Nepík Pepík, ještě někoho jsem tam měl. Tony Bitcoin. To je Bitcoin. A ty vole hlavně Jimmy prostřelená lepka. Jimmy proražená lepka. Johnny Rotačák. Johnny Rotačák. Timmy Jimmy nebo Johnny? Johnny Rotačák. Johnny Rotačák. Johnny Rotačák. Timmy Křoviňák. Timmy Křoviňák. To se taky úplně zapomněl. To bych vzal do podcastu, kámo, někdy, to můžeme vlastně. Myslím si, že je to Tomio fakt šílený, ale Křoviňáka. každý, to, co se řekl, tak já vím, kdo to je. No, Je to jsem vlastně si- úplně šílený. Jimmy proražená lepka. Vole, jsme hráli Hitmana, že jo? A Jo, jsme jo, tam jo. jako zabili, on tam ležel na zem a přišli policajti a my jsme byli jako, co to je Jimmy proražená lepka, to neznáte? Hej Jimmy! Hej, Jimmy, dělej něco. Je unavený, dneska je fakt unavený. Klasický Jimmy, že jo? No, se válí, ty vole. To je skvělý. To ano, ty vole. Skvělý život. Je to tak. Skvělý life, no. Můj rapovej fotr sbírá body. To je tak dobrá hudba. Tak hrozně baví. Tak no. To já si sundám kšiltovku. Hezky Jsem jsem ukázal svůj nový haircut, který Je mít, no, ty vole. jak jdem být, no, co? Jako není úplně moc jako nešlape, no. Nice, to je dobrý. Nice. No, cítím. Co za smrádu. Co tam to bylo? Mi padá, ne? Ty vás to trošku nervózní, brácho. Sorry. To asi ne. Jo, no, takže tady filíme v parku, víš co? Úplně žijem život naplno. Jako jsme produktivní, jako Jo, blázen, teď jo. takže to je fakt super. A jakoby já nevím, no. Produktivita mi přijde, že jsme trošku jako posedlí tím, víš co? Furt něco vyrábět. A tak jako je to a tak jakoby... potřeba, já nevím, jakože Já já mám, minimálně mám teď takový pocit, že jo, protože já jsem teď opravdu na pár měsíců jakoby nezaměstnaný ve smyslu, že nemám nikde být na 8 a nemusím to opouštět v 5, takže já to chci jako fakt využít na 100%, protože vím, že potom by jsem se třeba házel jako fakt všechno na hlavu, že jsem jakoby trouba, že jsem to měl využít víc ten čas volný, který jsem měl. Takže jako třeba představa, že se probudím a zapnu PlayStation, mi bude úplně špatně z toho, takže Asi jo. kybou za to. A to už jsem probíral asi několik. Asi jo, no, to je pravda. Pumpi pupi pum. Pumpi pupi pum. Co děláš, to je úplně přirozeně. Kavky. Kavky? To je někde, ale slyším je, ale nevidím. Máš No pořád? tam je, nad náma. Jo. Šlo tě někam. Máš pořád chuť se s tím bavit? Vlastně. Jo. Jako mít svý vlastní hejno kavek. Co by se dokázal s hejnem kavek? Asi nic moc, možná nějaký malý dítě by dokázali sundat. A nemyslím si, že No, musel by dospělého se člověka. vycvičit hodně Musel by se dobře, vycvičit. jakože... Podle mě, kdyby tě přijali jako člena svýho hejna, tak by tě chránil. Jsem četl, byl Konrad Lorenz, což je nějaký biolog a on si měl prostě doma, měl prostě barák, že jo, a tam měl prostě hejno kavek, třeba 15, vole, taky jako malý hejno, že jo. A nějak s různě si ma prostě zkoušel, jako co dělají a tak. A že on měl jakoby černou čepici a začal jí muchlat. A ty kavky si myslel, že to je jiná kavka, tak ono má napadly, že jo. A on říkal, hej, OK, dobrý, jak to funguje. A ty si říkal, dobrý, tak to je to moje hejno, víc. A pak šel někam do parku a šel za nějaký úplně cizí kavky a opět to stejný. Že kavky si nějak přirozeně brání ostatní kavky, že jo. Zajímavý. To je docela nice. Takže To je třeba zajímavý. tohle si věřím, že by se dalo nějakým způsobem využít, ale asi ty kavky by musel furt chodit za tebou a tak, no. To jo. Protože to přišlo nice, to Docela jsou taky cool. feláci, podle mě. Jako zvířata jsou docela děsivý. Jakože... A Kerry, kavka je super názor. Třeba hadi, kámo. Já to jsem slyšel, že když vlastně jakoby máš, že někdo měl jakoby hada, prostě nějakou krajtu, nebo nevím vůbec, nevím. Fakt nevím. Skutečně nevím, ale... Co jsem chtěl říct, bylo to. Nice. To je dobrý, no. Jo. To je super, no. Ne, že to byl prostě mazlíček a že nějaká holka prostě spala s tím hadem normálně v posteli a že vlastně se potom jako divila, jestli jako mu něco není, protože když spala, tak on se jako natáhl vedle ní a že jako byl natažený a že to bylo jako nezvyklý, protože vždycky byl prostě zachulovaný v klubíčku. A si měřil, jestli sežere, kámo. To je, a tohle jako kdyby, a vás šla za tím veterinářem a on jí řekl tohle a ona jako, dobře, to je fakt debil, že hrozný, spíš s hadem, vole, že jo? No to jako není úplně to je okay, jakoby, tak to je jasný, že to je jak ryba, že jo? Ryba taky s tebou nebude spát v posteli, víš co? Možná, já nevím. Možná, no. Ne, že to je prostě, že tady ty prostě nemají na to vyvinutý nervový systém, že aby tady chápali tyhle věci, že jo? A třeba pes, vole, tak to nevčilu, víš co? Nice. Biologické okénko naše. Tyhle, to jsem říkal, ty vole, to by se mohli do příštího dílu se naučit něco o veverkách, protože veverky fakt vibem.
Veverky byly dost dobrý, no. V pátek jsem se byl projít na Olšanských hřbitovech na chvíli. A ty tam byl a ty tam běhala veverka, mi to úplně zlepšilo den. To fakt úplně zlepšilo den, jak veverky jsou tak mega jako v chillu. To je hezký. Bych se naučil něco příště o veverkách, no. A nevím, no, tak když máš, jako podle mě had není domácí mazlíček, had je furt had. Had je prostě úplně... A kde je jako ta hranice domácího mazlíčka a klasického zvířete? Asi kočky, kočky jo. Kočky jo. Jsem četl v Babičce, že od Boženy Němcový, tak tam popisuje, že byli někdo měl nějaký statek a měl tam normálně vycvičenou srnku, která filala jak pes normálně. Že za nima běhala normálně jak pes, víš co. Takže srnka se asi podle mě dá udělat jako domácí mazlíček. Zajímavý. Mývalové jsou dobrý, ty vole. Jsou mega v chillu. Nevím, kde je ta hranice, no. Podle mě, asi ne každýho savce, když možná... Tam krysa taky, až myš taky podle mě si k tobě jakoby najde to pouto, víš co. Krysa. Jsou lidi, co mají krysy doma nebo potkany, víš co. To věřím, že jo. Já jsem měl dřív potkana, že jo, to byl nejlepší. To byl Rufus, Rufus se jmenoval. Rufus, to je dobrý jméno. Jo, Rufus byl skvělý. Co dělal? No, tak nějak žil, bylo to fakt kámoš, no. Že... Co dělal? Jakože, nebo co? Marketéra. Nevím, vole, tak co, jako jestli měl to kola, v tom běhal, nebo něco takového. Ne, to, jako měl tam to kola, nikdy na tom neběhal, jakože to byl fakt jako nezaměstnaný Rufus, no, hrozně. Že fakt nic nedělal, ale třeba jsem se ho vzal jako do postele a on mě jako vždycky zalezl do rukávu. Nice. A ráno jsem se probudil a on vylez, víš co. To je dobrý, ty vole. To bylo skvělý, no. To je super. Fakt kámoš. To je dobrý, no. Pak umřel, veď. Jo, bohužel. Byl jsi smutný? To dost tehdy. To věřím, no. Kolik mu bylo? Bro, fakt nevím, 2 roky třeba. Fakt, jo. Já nevím, já úplně typuju, si to fakt nepamatuju. To bylo jako tehdy. To nebylo včera, já nevím. Čas mě jako mate hodně, kámo. Jakože, já třeba jakoby nevidím moc rozdíl, co bylo třeba před 3 rokama a před rokem, jakože pro mě to tak nějak jakoby, já to mám jako v jedné velké složce minulost a mám to prostě přeházení ty soubory prostě a vím, že jako jo, tak to bylo to. Mně přijde, že postřední se mi úplně rozpadla ten, no? Jak střední měla ten rytmus, že víš, že dobrý, tak teď 7. třída, 8. třída, od té doby, co jsem dělal v roce 2016. Já jsem se hlavně nikdy ani moc jako nezajímal o čas, jakože jak jsem třeba nemusel hodně dlouho jako část života, já jsem třeba neuměl potom ani měsíce za sebou, víš co, že jsem prostě byl jako, tak jak tam jsou, vím, jako věřím, že je 12, tohle, já si to počítat nemusím, víš co. Fakt, jak jsi nevěděl, co tam je. Jo, přesně. To je dobrý. To je dobrý. To je možná nějaký životní gól, být takový, já nevím, co za měsíc. No právě, a to bylo skvělý, to bylo fakt dobrý. A potom vlastně až jako jsem začal chodit do práce a jsem jako, tak já musím měsíce. Kvartály. To pro mě ještě větší, to ještě z měsíců na kvartály. No, to bylo. Kvartály jsou ještě horší než měsíce. Teď jsem šel z kvartálu na měsíce, to je o dost příjemnější. To je mnohem lepší. Mě hrozně fascinují takový ty lidi, jakože máš, nebo asi úplně, nikoho takového neznám, ale že lidi, kteří nevěděli, kdy se narodili, že nevědí, kolik jim je let. To mi přijde úplně cool. Že se narodil někde na nějaký vesnici a nikdo to neřešil. To je zvláštní, no. Že ty jakoby, že za tebou pak někdo přišel a řekl, hej, že je rok 2020, úplně, já nevím, co za rok, víš co. Já vůbec nevím, kolik mi je, mě prostě nějaký je. Mi přijde docela nice, bylo dobrý. A teď musí mít rodný list, ne? Nebo jakože podle mě někde nějaký vesnici se jako narodili, že to už mi přijde jako šílený, tohle asi. No. Nevím, no. A jako takhle zas, kdyby jsem někým přišel a řekl, že nevím měsíce, tak seš úplně dement, jako a... Třeba ne. Třeba jsem vizionář. Kým přijde vtipná ta myšlenka, že co je dneska úterý, ale jakoby ty to nedokáže, že je úterý dneska, víš co. Jsme se jenom shodli na tom, že teď je úterý, ale to nemá žádné jakoby, nikde to není ukotvený jakoby v ústavě nebo v přírodě nebo tak, že ne. Protože teď je úterý, tak všichni na světě jsme si řekli, OK, dneska je úterý, víš co, fajn, dobrý. No. Teď jsme začali počítat a teď je úterý prostě, víš co. Chápu. Jo. Všichni na světě ne, že jo, jenom... Tak ty mi ani ne bílý. Na druhé straně planety tak mají třeba 12 hodin ještě nemají. To je pravda. To je pravda, šachmaty, blbečku. Člověk se neví měsíce, ty idioty. To je vůbec, vole, leden, prosinec. Přibližně, no. Březen. Taky mě zaráží, proč jako nový rok je zrovna 1. ledna. Mohlo by jaký někdy jindy, víš co. To jsou taky debilní den, vole, mi přijde. Že kousek po Vánocích, taky nahňácený, vždycky mi to přijde u těch, že se celý rok nic neděje a pak tak 70 věcí a fuck, a pak zase se rok nic neděje. To je pravda. To je docela dobrá dáš Vánoce a pak třeba, já nevím, já bych třeba... Aspoň třeba 3 měsíce, než bude nový rok, jako třeba vole, počinout. A může mít, vole, v hezkém počasí slavit Silvestr prostě. A ne, že je prostě, vole, 2 stupně úplně mrholí. Jo, to je pravda, to je dobrá myšlenka. Tak to změníme, vole, nějaká petice. Když to podepíše 8 lidí, tak to určitě změní. Za mě, já bych dal třeba květen.
Květen? Květen nějaký nice měsíc, 1. května. To mi přijde a tam už je nějaký svátek vlastně. 1. června, nevím proč to takhle je zrovna, no. Prostě jaký hloupý, no. Nevím. Zvláštní. Jaký je tvůj nejoblíbenější den v týdnu? Vždycky jsem měl rád čtvrtky hrozně. Čtvrtky jsou nice. Protože čtvrtky byly takový, že jakoby něco uděláš v tom jobu a jsi jako, hele, už jsem zítra. A už máš takový ten jako odlehčený pocit, ale zároveň je taky to, že víš, že to přijde, že potom, když už jsi v tom, tak jsi jako, tak teď se bav se, buď hrozně šťastný, než zase přijde do pondělí. A ten čtvrtek je takový dobrý a ten něco udělá. Čtvrtky jsou dobrý, čtvrtky jsou dobrý. A zítra už vlastně druhá polovina dne bude jako. Pravda. Pak jsem třeba makal do 3, že jo, v korporátu, ve 3 jsem vypadnul a měl jsem pátek, takže to bylo hrozně příjemný, no. Pravda, no. A pátky jsem se nikdy nějak moc nepředřel. Pátky byly podobné jako čtvrtky. A vlastně ta středa už tak nějak inklinovala k tomu čtvrtku. Ty úterky byly, tak to se to no, rozjíždí, tak ty úterky a to na hlavně bylo po pondělí a potom se rozjíždíš teprve, takže. Přijde mi, že každý den má nějaký jako feeling, každý den má nějaký jako vibe. Jo, to mi nepřijde. Já tak mám ty vole, jakože pondělí je prostě takový, když mám třeba volno, jako pondělí je takový, nemám rád pondělky moc. Ne? Což vím, že je jako kliše, ale já teď docela pondělky jo, jsou... jakože jak si fakt jako stavím tu práci sám, tak pondělky jsou pro mě jako nice. A teď jakoby zase nová jako krev, nový dech. Úplně to vyždímám prostě všechno, vyždím mu to. No. A čtvrtky jsou dobrý, s tím souhlasím, no. Čtvrtky jsou fakt nice. Čtvrtky jsou super. Čtvrtky má nějaký příjemný pocit. Neděle večer hodně bolí. Jako korporátu, no. Neděle mám takový... Já pořád mluvím jako skrz korporát, no. Jako, že já to měl to jsem měl jako nejvíc, no. Já to měl zas, když jsem byl v Neratovicích, tak jsem jezdil na víkendy do Chebu. No. A pak vždycky v neděli ve 3 jsem jezdil zpátky. A ten pocit ve 3 hodiny, už celá ta neděle, protože jako co máš dělat, že jo? Když víš, že ve 3 jede autobus, tak jako zevlíš, čumíš, že jo? Prostě taká ta úplně jako existenciální prázdnota toho dne, to mě úplně vždycky... To je síla, no, to je síla. To mě vždycky jako... To mám doteď ještě tak nějak někde vzadu, to cítím, no. Tady ten pocit takový existenciální prázdnoty, to. Neděle nejsou moc to, no. Neděle nejsou moc. Soboty jsou, mám rád soboty ráno. Soboty ráno jsou dobrý, jaký čerství. Když jsi vykalený a vstaneš jakoby fresh a jsi jako hej nice. A máš ten celý den, to je příjemný. Pravda. To je hezký, no. No dneska to máme takový volnější. Jakou barvu máš rád? To já nevím, no. Asi nemám úplně oblíbenou barvu, bych řekl. Ne jo. Se dá. Ty. Já se světle modrou a bílou. Jakože to kombo se mi strašně líbí. Jo. Nebo jakože nemusí být světle modrá, ale prostě modrá a bílá. A tohle? Ne, to zrovna ne, no. No tohle ne, vole. Máš tak to nemáš modrý, že jo, nebo... To je modrý, vole. Jo, světle modrá. Jo. No, jako není to úplně modrá, jako modrá, kámo, že jo. Je námořník. Jakože tohle je jako jakž takž modrý, no. To je úplně stejná barva, ty retarde. To ani hovno. To je doslova stejná barva, ty vole, čum na to. No jako má trošku jiný odstín. Ty vole, to je třeba byl jeden odstín, vole, jinde. No, nevím, no, já jsem... Bílá, nevím, no. Já jsem taký prasa, že já si vždycky zaprasím něčím, takže bílá úplně. Tady ten sweater by u mě nepřežil týden, kámo. Ten byl zaplácaný hned. Což Martin? Podle mě, kdybych udělal tu škálu, tak seš to ty, já Martin. Okay. Ty jsi fakt čistotnej, já jsem tak trošku a Martin je dost. Martin to prostě pustí, no, vždycky. Martin prostě tyž. Mě to zajímalo, co si lidi myslí, že to jako děláme. Já jsem dneska nás koukají hrozně dlouho. No, děláme umění prostě, no. Umění. Jo, no. Že tak, no. Že tak, no. Ještě něco jsme chtěli, chtěli jsme probrat to, kdybys měl klobouk, jak bys zdravil lidi. To je fakt dobrý. Co říkáš? Já bych rozhodně dělal tohle. Tak, taky, ale záleží, ale tam je spoustu odstínů. Ty můžeš udělat jako tohle. No. Já bych chtěl udělat jenom jako tohle, jako tohle. To je... fakt dobrý. A nebo prostě jako opravdu hezky poctivě. Dámy. To je skvělý vtip, jako je hrozný, neříkej jo. Ne, nebudu říkat, no. Tak to taky podle mě záleží, že tohle, když fakt někoho, když přijdeš někam do společnosti, tak si jako sundáš klobouk. Ale že jdeš a vidíš někoho s podobným kloboukem a uděláš jenom. Ty vole, tohle jako... To je fakt dobrý, ty vole, to bych... Ale nemám na to jako nosit klobouk. Nemám to sebevědomí na to nosit klobouk, jo. To je podle mě úplně jiný druh sebevědomí. Ale je dobrý s kloboukem. Ale je dobrý s kloboukem, no. Aleš má dobrou hlavu na klobouk. A jako nemůžu to představit ani, jako, že někam přijdu a jsem jako... To ne, no. Přesně proč? Já nevím. Ale můžeme zavíst to, že prostě jak máme kšiltovky, tak můžeme dělat s kšiltovkama, že jo? Že třeba náš klasický pozdrav a potom...
A musíme mít kšeltovku oba, no, zrovna. To je blbý, no. Což u mě já jí mám skoro. Tak vždycky jako nebudeme se na to dávat pozor, ale A když bude, si zrovna všimneme, že oba bude, no. náhodou máme kšiltovku, tak máme rozšíření pro nás. No, tak, no. To už je fakt složitý. no. TCL. Hmm. TCL, to no. Tohle je Kasa. za mě úplně jako... Tohle To je je, cool, to je takový prostě nevím. to je hodně ležérní, to je hodně nonchalantní. Jo. Já jsem si teď tohle. Jako, že... Tohle jak je. Mně přijde jaký dobrý, když jsme byli, stejně na scéně jsme s kámošem byli v Alpách a ty tam jdeš a proti tobě jde nějak jako jiný turisti a ty uděláš jenom. Tak jenom jakoby... Teď jsem tím přemýšlel, tak jenom jako teď jsem si kejvneš. koukal tam a dělal jsem tohle, protože jsem si jako představoval, jak Jo, to tam bude vidět. Že to je takový... Je takový chlapský, podle mě to je jakoby fakt mentenky, Strašně. že tohle, že třeba přesně to byly nějaký mýmy, že jako ženský jsou jako, no my jsme tam měli tyhle pití a prostě my jsme chtěli ty jiný pití a tam máš prostě pivko, máš tam půlku, navážeš oční kontakt s barmanem a onem. A ty. A to je celý, To je skvělý, to je úplně geniální, všechno, fakt jo, to je výborný. dobrý, jo. To je dobrý, jo. To je fakt hodně cool. Nebo jsme se bavili o tom, že by bylo, jako že jdeš po ulici a vidíš někoho náhodný a uděláš jenom jako... Jo. To je dobrý. Přijde mi, že nežiju, chtěl bych žít život, kde tohle dělám častěji. Že žiju život, kde A to jsem je v na situaci, tobě, kdy dělám to je čistě na tobě tohle. za Jo. mě. To je dobrý, jo. Víte, o čem mluvím. To je dobrý na těch šipkách, když jsem koukal na mistrovství světa, že tak to hrajou týpci, kteří mají vždycky úplně brutální nadváhu a vypijou třeba 200 piv za týden a vždycky dají třeba 180 a máš tam třeba 2000 lidí a oni hodí tu 180 a udělají prostě jenom. A ty lidi úplně, je úplně super, ty vole. Sport je dost dobrý. Já jsem upřímně poprvé jsem pochopil sport až s tebou, jakože celou dobu jsem byl jako, jo dobrý, já to chápu, jak se hejbou a pak řvou, ale nevím, No. ale že ten sport je ta soutěživost, ta To je přirozenost nejlepší, v ty nás, že to jsem fakt pochopil, že jsme se koukali na šipky a ty jsi to hrozně dlouho komentoval. Jo, Nechtěně, jo. byl jakoby nevyžádaně jsi to hrozně dlouho komentoval. Nevyžádaně bych řekl, no. Jo. Ale pak jsem byl jako, a jasně, vole, jakože úplně jsem vlastně pochopil Skvělý, ty vole. ten pocit, co ty v tom hledáš. Jo, jo, ne, prostě, to je fakt dobrý, to je jakože fakt máš dobrý, ten- to je fakt super. Ty lidi jsou úplně jako ve flow, že jo? Jo, On tam jde úplně vonic, jakože To tam je nice, to je svět se nice. vůbec nezmění nic, ale prostě to, že ten jeden Jo. chce vyhrát, to je úplně skvělý, ty vole. To je výborný. No a pak to je fakt dobrý, když cením. jdeš, byli jsme s bráchou jsme byli na fotbale v Borussii, v Mhm. Dortmundu a tam bylo 80 000 lidí na tom stadioně. No jasně. 80 000 lidí prostě a úplně všichni skandujou celou dobu a ty říkáš úplně ty vole, to je fakt neuvěřitelný. A bylo to slušný, bylo to jako, že ty lidi jsou, protože tam uděláš jeden průser a máš do životí zákaz na ten stadion Ok. jako přijít, jo? Takže je to Ok. fakt hrozně jako civilizovaný a ty lidi fakt jenom chtějí fandit prostě tomu svýmu jako oblíbenému týmu, že jo. To se A to divím, je já, dobrý, to je já jsem hustý, čekal, ty že vole. jako když tam bude takováhle masa lidí, Ne, tak... tam je to úplně... Takže tam budou zvěrstva, prostě Vůbec. mrtví lidi. Ale a- vůbec v Německu je podle mě jako nejlepší fanouškovská Základna. základna a jako atmosféra a ta Jo. kultura. Jo. Ty lidi jsou Ok, fakt- ok. Jsou hrozně jako dobře vychovaný a mají prostě, že jsou vášniví, ale ne, že by rozbíjeli věci prostě to vůbec. Prostě tam jsou k tomu tak nějak A jako oni věrní. Arabové jsou v pohodě, no. Mega. Nice. Nice. Sport je dobrý, to mě baví, no. To Sport tak, je good, no. tak. Hustý. Pustý, mega. Mega. Randály, jo, lidi. Můžu udělat ten jako thumbnail z toho. Jo, no. Je to tak, Proč no. jsem to udělal? Proč jsem to udělal?